Na Sokoláku u nemocnice se odehrálo třetí kolo jarní části krajského přeboru mladších a starších žákyň. V této skupině hrají celkem čtyři družstva – Rakovník, Benátky, Tuchlovice a Kralupy. Družstvo Kralupy je letos nováčkem soutěže a je nejmladším a nejmenším týmem. Většina dívek může tuto soutěž hrát ještě další dva roky. V minulých dvou kolech byla děvčata hrát v Rakovníku a v Benátkách. Jednoznačně zde dvakrát porazila Benátky i Rakovník. S družstvem Tuchlovic již pravidelně sehrávají nejvyrovnanější zápasy. Bohužel se jim zatím toto družstvo o hlavu vyšší nepodařilo porazit. V obou minulých kolech však na soupeře Tuchlovic uhráli Kralupy 1-set a prohráli tak 1-2. Jednou dokonce nejtěsnějším možným výsledkem ve třetím rozhodujícím setu 13-15. V tomto kole nastoupila kralupská děvčata v prvním zápase proti Tuchlovicím. Bohužel se jim zápas před domácím publikem nepodařil tak, jak si trenéři přáli. Prohráli 0-2, i když ve druhém setu těsným výsledkem 23-25. Ve druhém zápase zvítězili Kralupy nad Rakovníkem 2-1. V posledním zápase s Benátkami nejdříve děvčata v prvním setu zaváhala a prohrála jej. Další dva sety ale nedali soupeřkám žádnou šanci na vítězství a Kralupy vyhráli opět 2-1. Trenéři doufají, že si dívkám vydaří i poslední čtvrté kolo, které se odehraje 20. května v Tuchlovicích a Kralupy tak skončí na krásném druhém místě. Příští sezónu chtějí trenéři přihlásit do krajského přeboru dvě družstva, aby si zahrálo co nejvíce hráček. Nyní děvčata čeká spousta turnajů a o prázdninách týdenní soustředění. Družstvo mladších žákyň volejbalového oddílu Kralupy stále nabírá nová děvčata. Ročník narození 95 a 96. Přijďte se podívat na trénink v pondělí, ve středu nebo v pátek od 4 hodin na Sokoláku nemocnice, nebo si pro informace zavolejte paní Kubištové na telefon 775 283 690.